Bydlení v Brně má své výhody, no a náš byt na Veveří je rovnou násobí. Největšími přednostmi jsou dostupnost a jeho různorodé využití. Dlouhá léta jej využívali studenti. Školy jsou doslova za rohem. Právnická, stavební a přírodovědská fakulta jsou minutu chůze od vchodových dveří. Podrobné investici do kuchyně můžete byt okamžitě a stejně využít. Pokud chcete být pro sebe, oceníte vysoké stropy a možnost rekonstrukce dle vašich představ. Bydlet se vám zde bude nádherně. Do práce či kroužku s dětmi můžete snadno dojet MHD a nepotřebujete ani automobil. Pokud se vám tento byt líbí a splňuje všechny vaše požadavky, zavolejte mi. Rád vám ho ukážu a pomohu i s případným financováním. Tak brzy na viděnou.